První obvod města zahájil tento týden už druhou seč trávy na sídlištích. Tentokrát přitom experimentuje, aby splnil přání obyvatel, kteří volají po tom, že chtějí mezi paneláky luční kvítí. Vzhledem k tomu, že ta tráva krásně narostla, je v ní i luční kvítí, tak jsme přistoupili na to, že lidé chtějí, aby jim zůstalo to kvítí v těch loukách. A tady máme ten experiment zrovna tady krásně vidět, protože jsme posekali jenom kousek takové průšlapy pro pejskaře, pro děti a nechali jsme tu trávu vysokou a uvidíme, co to udělá. Takzvané mozaikové sekání proběhlo na více místech prvního obvodu. Mozaiková seč se bude sekat na ploše 8,5 tisíce metrů čtverečních. Vybrali jsme na každém z těch částí obvodu několik takových míst a uvidíme, jestli se to bude lidem líbit nebo nebude. Na Lochotíně a na Košutce tak mohou lidé vidět zelené plochy posekané třemi způsoby, jako sídlištní trávník nebo jako louku. A tamhle kousek dál je louka, kterou jsme před týdnem posekali kosou, která je sekaná jenom dvakrát ročně. Třetí způsob je experimentální mozaiková seč, která je úplnou novinkou, kterou prostě jsme zkusili a myslíme si fakt, že se to bude líbit, ale nevíme, jestli to bude do budoucna dobrý. Co to udělá s tou trávou, když tady poroste ještě třeba měsíc a pak ji teprve posekáme. Na území městského obvodu Plzeň 1 je přes 1 000 000 m² travnatých ploch, o které se musíme starat v rámci údržby a péče. Z Plzně Miroslav Sedláček, televize ZAK.